Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si zase budeme povídat o novém updateu, který bude vycházet příští týden v úterý. Jelikož nám Rockstaři včera moc informací nedali, tak musel přijít leaker a sdělit nám další informace ohledně toho updateu. No a ten leaker nám líknul tyhle věci. Bude 50 nových slotů pro vozidla, Juggalo Hideout bude mít Vehicle Workshop, Rockstaři taky přidají některé zrušené zbraně, které měly připravené pro update, který se jmenoval Cops and Crooks. A ten update bohužel nikdy nevyšel. A ty zbraně jsou Police Rifle, Riot SMG, speciální verze pro stun gun a také nějaký obušek. Byly taky leaknuty témata misí, a to Cargo Plane, Hippie Rivals, Rescuing Your Cook, pak něco s chemikáliemi, Train Crash a mnohem více. A taky nový sběratelský předmět byl leaknut, a to Sněhulák. A tenhle sběratelský předmět uvidíme kolem Vánoc. A to je vše, na zbytek si asi musíme už počkat do úterý. Je možný, že ještě dneska Rockstaři vydají nějaký trailer a pokud jo, tak zkusím na něj udělat nějaký rozbor, ale nemyslím si, že dneska je nějaká velká šance, že vyjde nějaký trailer. A to je vše, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byli jsme za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení a pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem. Jako je Cookies, Pegasus, Roxy, Infinity, Baris, Mandy, Adroman, Matěj Veselý a Big Homians, díky omis, mějte se a ahoj.